Čau. A jsme na serveru Game Team a jsme na Skibars, jdeme hrát, pojď. A to seká. Musím si zapnout říct, jako jmenuji hru, ale OK. Už jsem řekl Skibars. Aha, ale říká se to Skywars, ty. No tak čau, skrčíme. Jsem tam, s tebou? Nevím, napiš to do chatu. Ne, nejsme, tak jdeme líp nebo? Ne, tak obletění, tak jako... Tak počkej, zkuste se napsat do chatu. Ne, vpravo je taková tabulka, to už ti vždycky vidíš. A jo, aha. Tak počkej, tak jako tak to můžeme dohrát, ne? Aspoň, tak, jo. Tak neboj, tak já tady vychubím si je. Že lidi všichni uvidějí, jak si je tady vychubím, že jo, lidi. Ne, on nic neumí. On jenom sedí u kompu, on chce jenom sedět u kompu, lidi. No jasně. No, to je pravda, no řekl, no jasně. Ano, tak ano, můžu se přiznat. Hraju, ale s tebou. Takže, stejně. Sakra. Já mám hacky. Nevím ani, co se stalo, ale... Já mám hacky, na mě nemáš. Skena by tě ji zabil bez hacku a žádný hacky nemám. Co děláš rád? Dělej, pane bože. Neboj. Já to mám rychle, že jo, kluci. Kluci a hráčky. Ne! Tak já skočil aspoň. Asi taky, já jsem umřel. Co si děláš tady, ne? To je blbý. Tak dělej, tak skákej, poslední hráč. Tak jo, ej! Jo, jsme tu. Takže nemám moc tokenů. Nemám ani jeden skoro. No, tak to už zjistím, no. Tak, mám málo, no. No, tak OK, no. Komu? Mám nějak málo těch věcí, ne? Tak, tady. Ty končí už. Ne, tak ho. Oh, To bylo neférové. To bylo neférové. Tu. Tak ti napsal. Jsi takovej, Na. Hej. Tak zpět. Seš už tu? Tak, no tak skáčeme. Jsem tam. Nevím. Jo, Heli Killer se připojil do hry. No. A ne. Jo. Asi teď. Teď asi nám hodně lidí nebude psát do chatu, co? Ne, teď by večer. Ale jaký mám poprvé level, pátý. Tady, no tady už to je. Proč se mi to nechce? Ne, mi se nechce ukázat obrázek. Ne. Kluci, já mě nechce ukázat obrázovka. Tak, jo už. Dobrá. Dobrá. Už já vždycky musím blokama na tady tý mapě. A nevím. Proč mám několik hodně Ender Pearl? Já nevím. Diamanty!
Nechtěj, nesmí zautočit na mě, já jsem hodnej. Okej, zabil jsem si já. Počkej, to už jsme jenom ty a já. Jo. Tak počkej, tak... Ne, to nejsme ještě my. Ještě té mail a takový. Aha, tak ty je první zabij a pak utoč na mě, OK? Mhm. To je dobře. Teda když neutočí oni na mě, tak jo? Já jsem umřel. Já taky. To jsem si vyhrál. Cože? Já jsem, on mě ubral hodně damage a já jsem potom spadl do té díry, jak kdyby jako. Mm. 3, 2. Je na teď. Na teď. Já jsme spolu. Nebyl hráč jako. A tady ta mapa je fakt Dobrý. Budu do nich mlátit, diamantovou lopatou. Okay, jo. Já? Jako tady bylo tady je pás. Co srandu, že tu nic není jiného. Že já tu mám jenom jednu věc. Nemáš. Ty máš kolik česek? Tady jenom jedna česka, nebo dvě? Jsou tam 3. A kde? Nahoře. Já mám ty speciální hečky, takže to vidím na to, na pohodu. A já si to zapl. Jak kolikátka to je? Ty pašante. Já jsem se vypálil, já to zjistím. Hej, prosím, kolikátka tu je? Já nevím. Tak asi, když jsi to zapl, tak asi musíš vědět, kolikátka tu je, ne? Au, nech je, to jsi já. To jsme jenom my dva. To jsi mi mohl říct, aspoň, jsi novka. Tak se máš koukat ty do tabulky. Pojď, 3, 2, 1, teď. Teď. Jo, tady je ta speciální schovaná bedna, to zase nevíš. Hej, tak mi to řekni. Je to, víš jak je ta bedna taková, ta normální, jakoby na, no tak v takový díře, jak je ta pec jakoby, kdyby. Byli končí. Jo. Jde ve vodě. Jako pod pecí to je. Ne. To mi prdí. Ty jsi zlý. Já vím. Mi neřekneš jako kolika co to je, to je zlé. Jsi zlej. A kde jsi? Já tě nevidím. Na ostrově. Já tě na ostrově jako fakt ne. To je... Okej. Můžu si tam jedno. Je na stromě. Já vím. To je no pěka. Já jsem ho zabil.
Tři, dva, jedna. Teď. Mhm. Jsem tam. Nejsme spolu, ale tak co? Můžeme to hrát aspoň. Čas. Ty jsi byl podvodník, ty jsi skupil tam to. Ještě dáme asi dvě hry, co? Aspoň ty dvě. A budeme končit. Jasně. To bylo krátký video, protože... No, to by vám... On musí končit. Já končit nemusím, no. Sakra, nezměla obrazovka. Dostává se. Ještě jednou ti to řeknu, tak ty na počítač nejdeš. Já musím tak čus.